Vzal jsem 4 hráče do zápasu a první, který mu se podaří skočit na hlavu soupeři, tak vyhraje nůž do CSka. Aby to nebylo tak jednoduchý, tak ten člověk musí být taky kladný KD, což znamená víc killů než smrtí, aby se to počítalo. No a pokud se to podaří udělat více lidem, tak vyhrává ten, který bude mít KDčko lepší. Přátelé, připravte se, tady jde o všechno, tady jde o knív. A já budu poslední. Ty budeš poslední možná, no, tak ale to bys byl to tak stejně jako bude tak jako tak lagovat, že já vím, že no. Klid, jde jenom o nožík. Připomínám pravidla, velice jednoduchý, kočit na hlavu někomu 60, z enemy týmu. No. Lul, zdar straty. Takže to vyhraje nějaký random, co bude proti nám. Jo. Už hraju. 3 Ačko, 4 Ačko, 6 Ačko. No a když všichni skočíme na hlavu enemákům, tak to bude blbé. Tak potom si musíš udržet to KDčko, no. Tak pak zkrachujou, že jo. Tak ten, kdo bude mít nejlepší KDčko, tichlo, tichlo. Aaaa, mid! Aaaa, short! Jau. Yeah, sorry. Asi B, no. Oh, fuck. A já jsem si říkal, že mám jít do toho okna. Já jsem si říkal, že tam mám jít. Yes. Tam nikdo nebyl na tom midu? Ne. Ne. Protože jste byli 3 na Ačku a 2 jsme byli na B. Někde se stala chyba. Ale tak já to vyřeším. S kým jsem byl teďka na tom Bčku? Se mnou. No tak mě bůstně na ninju, že jo. Flasha. Víc flashy. No jo, tak já jdu vyhrát teď, ale kotmene, dík. Lol. Nice. Aha, jungle. Nice. Pořád jungle, pořád jungle. Trojka jungle, trojka jungle. Trojka dead? Last malou. Půlku asi. Nice. Nice. On nemá gunu ani? TF? Oni mají jenom deagle? Hele, já zainvestuju do 2 flashů, to je podle mě dobrá taktika, když neuvidí, yes, tak mě nemůže zabít. Flash než a skočíš na hlavu. Mid, hodně, hodně mid, hodně mid. Short už, běží. Že mi potřebuje skákat na hlavu, ale... Já nepotřebuju, já vám je budu vyžírat, že jo? Já takhle. Já dohrát s tím, sezaju sem do paláce, no. Počkej, co to bude za video, když se nic nestane, když nikdo neskočí nikomu na hlavu? Tak se snažte. To je ten plot twist. To je plot twist. Teď je to dopomůžu zpratek. Pojďte Bčko. Ah. Flash A. To ne. Jeden je na rampě. Na midu dva. Máme co náčku. Já jsem mohl skočit na tu hlavu, já jsem na to zapomněl. Ah, what the fuck? Na to jsem zapomněl. Newtne, žádný stres, to vyklačuješ, v pohodě, vůbec se nemusíš bát. Skoč to, mu na hlavu! To ví? Skoč mu na hlavu. Já mám KD1 zatím. Skočil jsi někomu na hlavu už? Zatím ne. Já málem jo, jenom jsem na to zapomněl. No málem, Honza byl taky málem králem. Jo, a pokud nevíte, kdo je tohle, tak to je Logaris a je to náhodný odběratel. Takže pokud se chceš zapojit do nějakých videí taky, rozhodně nahoď odběr, jdeme si pro 100 000. Já jsem top mid. Za boxem, top mid, pořád, jaj. Aaaa, z underpassu. Ty kokos, ninja man. To neviděl. Já jsem vám vyhrál minulý kolo, tak ticho. Rampa. Omrzely tě staré skiny? Na stránce CSGO.net najdeš bedny s hezčími skiny a lepšími šancemi na drop než ve hře. Navíc přidali pravidelné soutěže, takže můžeš i něco vyhrát. Berou snad všechny platební metody a protože se blížíme ke 100k odběratelům, mám pro vás nový speciální kód 100k na 30% depozit bonus. Když ti něco padne, můžeš si zkusit skin vylepšit nebo dát battle proti ostatním hráčům. Odkaz je v popisku a nezapomeň na kód 100k. Tady mu na hlavu neskočíš, jestli to chceš vidět. To je škoda. Mohl jsi. Jo. No, jasný. Proč se nejlíp někomu skáče na hlavu? Já nevím, ze zhora. Ze spoda asi těžko, že? Koště se mi to nepovedlo ze spoda moc. Je tam, vypo, na top midu. Už konektor. Pod konem, okno skáčou asi. Nice. Máte flashe na top mid? Jo, mám. Hážu. Pod oknem. Ne! Jeden. Já se, pičo. Počkej. Tak nevím, jestli jsem mu skočil na hlavu nebo ne, kámo, vůbec nevím. Jako byl tam, tak na 4 sekundy. Jako bych řekl, že jo, no. Já se pak musím podívat na to demo, já mu skočím ještě jednou na tu hlavu. Myslím, že jsi tam byl, ale může to být překonáno. Když tam někdo bude delší dobu a líp. Bude na autě, to máš za prý. Oni neví, kámo, vůbec. No, já tež ne. Jako zůstat nahoře na paláci, nebo třeba apech na Bčku. Z toho okna je docela fajn skákat. No, to taky, A nebo za té, když budem Tčka, tak když někdo bude na Bčku jakoby pod apama, tak reálně stačí vyběhnout ty apy a skočit mu na hlavu. Ale nedupou na tom midu tolik. Nedupe nikdo a celkově. Oh, lol. Kona short. Ah,
Tak ještě tyhle na tom railingu, na shortu, běží short. No, mě tam vyšel ten spalac z apu a já jsem ho chtěl nechat projít. Ježiš. Ale bohužel. Netrpělivý koty. No já jsem nebyl netrpělivý, já jsem ho nechával projít, ale on si mě všimnul. A jo, a taky. Kdybyste viděli, co jsem poslal na tom shortu scoutou. Já jsem to dal pěstí do monitoru, ale v pohodě. Hm, nice. Počkej tam nervy. Tak, smokery, no. Taktický smoke. Já. Yeah. To byl dobrý flash. Dobrý flash, je. Chceš flash? Mami? Ne, nemám náboje, shit. Dva top mid. Skočí na hlavu on tobě. Kontejny teď postavím prostě. What the fuck? To tak... je borec. No way. Možná na shortu. Jo, na fake def. Ajaj. Kámo, tak to nejde, no. To je unlucky. To je unlucky. Vybrejněno, ale... Bohužel. Jo, to je genius. To mám dělat s dvouma killama. Nevím, ty jsi jako odepsanej, kámo, no. Jeden palác. Yellow. Co to pmět? Já jsem se všim. Tady ne. Jau. Opět nikdo? Musí být, nevím, předáčkem asi, ne? Jo, jo, předá. Hoši, tak já si jdu pro to. Já si jdu pro to, jak raketa. Nechte je! Nechte ho, nechte ho, nechte ho! On si ho tady jde sám sobě, já jsem vám Kam šel, kámo? Jako zatím jsem neměl hru, ve které by někdo nečítoval. Jako, šel tam moc nepřipravený na to, že by měl VHčko, podle mě. Šel tam spíš tak omylem. Aha! Tam bych chcel tři, já bydu. Mhm. Jeden byl na rampě. Jo, ten měl scoutu nebo co na tom. Tři na midu, jeden má hrozně málo. Flashuju mid. Ještě jedno. Dva. Aha. Tři. Au. Aha. Jako dávaj, au. No, občas. Hmm? No zatím má nejblíž teda Logaris k tomu, aby vyhrál, protože s tím svým čtvrtsekundovým jumpem na hlavu. Ale teda od pozitivního KD je pořádně daleko. No to je pravda, no, 7-10 jako, bohužel. Na shortu je. Prodávám tě ňutné, schody. 10 deka, 20 deka, 30 deka. Díky. To je super, no. Ty skočit na hlavu, jo. To je trigger disciplin. No way. A tě nezabij ze shortu. Ah! Ne! Pojďme vyhrát pár kol. Pojďme rushnout Bčko, třeba se tam jako jo. Z apu se mohlo zadařit. Rush B, bliač. Auto. Tak ne. Kámo, jak mi dá ve skoku, halo? A proč ho zabijíte, ty kokos, mohu si poskočit. Nevím, proč jste ho zabili, vy jste pepci taky. Čena. Logaris, ty trouješ prostě. Já? Jo, já si mu na něj mohl skočit. Já jsem, však už mám, nepotřebuji. On potřebuje dalšího. To pozitivní KD. A jo, on potřebuje pozitivní KDčko. Pozitivní KDčko, vůbec nehraju na to, že potřebuji na něj skočit. Vydíra. Nazdar. Na mě, pojď. Nazdar. Default. Nazdar. Ne. O, pojď, pojď. No. Mám to. Ne. Mám to. Nice. A už jsi. Teď mám pozitivní KD. 4-12, Nikolas, ty kokos. Hej. Co dát 4 kily. Jako jediní dva, kteří to tady hitli, tak nad tím nemají pozitivní KD. Co fragujete? Přestaňte fragovat hned. Já nechci nikomu dávat ten nůž. A Logaris 12-13, kámo. Shit. Tak já už nebudu rád dávat každé kolo ace. Ne! Ne! Má KD jedna. Počítá se to už. No počítá se to no, ale musí ho mít na konci hry, že jo? Ještě mu můžeme vlít do molotovu, aby ho to kiklo. No ještě to může koty otočit. Když bude mít koty lepší KDčko, třeba. Ale koty neskočil na hlavu, ne? Ne no, musí skočit na hlavu a mít lepší KD. Pro fuck? Aha. Logaris. Tady já chci nůž. Jsem velký fanoušek, podepíšeš mi profil. Ne! Ten už ti šel na normálně, koty. Našel. Ne, ne, byl jiný žamen. Já ho nemám rád. Koty? Traty? Nechce to. Pojď na hlavu. Máme bombu, borci. No tak... To jedno, já potřebuji kily. Tak nic no, nevadí. Ne! To
si děláš prdel, kámo? Na Bčku. Že prej, proč mě nenechal? Logery. Pozitivní KD, do prdele! Teď ho musí někdo zabít, jediná možnost. Ne! Jsem v hlavě! Ty šmejde, ne! Kámo, ne! Jdeme na ale Koty má lepší KDčko. Počkej, já ti jdu na B. Nemáte stejné? Ne, já mám lepší. Ty máš lepší pořád. Ježiš, už nemáš. Kámo, já se třepu jako blázen. Hele, jako ve svém vlastním zájmu byste měl trovnout. Když teďka vyhrajem, no, no právě. Jako když teďka vyhrajem, tak ty musíš hrát dál, chápeš? Já jsem se posral. Ha, je tam. Kámo, ty jenom kdybys neumřel. Bliať. Set a dead. Ještě jeden side. Dead. Nice. Ačko clear. Počkej, my to ještě otočíme, pojďme vyhrát. Jako akšel by se mohli vyhrát, no. Jako mohli, no. Nice. Bez bomby, to je vtipný. Koty! Hezky. Ne, to je takovej... Nice. Vyhrál jsi. Vyhrál, hra ještě neskončila. Pořád se hraje. Ale Koty fraguje, no. Ajaj, Koty se nějak rozfragoval, co se děje, co se děje? Ajaj. 20-14. Učíká. Vy pocete. Nice. Pojď, Logaris. Jedu. Maria. Uhni. Ticket. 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 A tak... To říkám. Co je lepší KDčko? Asi Koty, že? Na 40. Ty kokos. No, 20 na 15, 20, 18. Prosím, já chci aspoň tu kilovat kejsku, prosím. Fracture kejska to je. Potahal nás ke krásné prohře 13-9. On vyhrál. Bláho, tak to je skutečně neuvěřitelné. Hele, můžeš si vybrat, Koty, jestli chceš radši Paracord anebo Gutknife. Ten Gedyho Paracord. Paracord? Forest DD5 výsadkářský nůž. Dobrá tedy, okej. Okay. Máš ho tam, napíšu ti do poznámky, dej odběr. Tak jo, máš to tam, bro.